Moje jméno je Jaroslav Turna. Pokud mě někdo zná z dřívějška, z nějakých webů a tak, tak jako Maeve, později jako Dory Bunny, pokud se někdo motá kolem aut a fotografování. A vlastně skoro celý život jsem strávil v game developmentu. Ze začátku v Pterodonu, Flying Heroes, Vietcong. Později jsem strávil i nějaký čas na Mafii dvojice. A potom Project Cars a různý další automobilové věci. Někdy ve třetí třídě hned, ještě za ne sice hlubokýho, ale ještě komunismu, nějak zhodnotili, že ty seš dobrý na matematiku, nevím, jak se to dá poznat ve třetí třídě. A uvrhli mě do kroužku programování. Takže první počítač, se kterým já jsem se potkal, bylo slavné IQ 151. Obrovská věc, na které se dalo vařit kafe a vůbec to bylo hrozně takový zajímavý. A začali mě tehdy teda učit programovat v Basicu. Tam jsem se vlastně seznámil s nějakýma staršíma klukama a tak, což teda potom vedlo k tomu, že v rámci těch 8 bitů, tak vlastně můj první 8 bit byl Didactic Gamma, který ale nevydržel moc dlouho. Já teda nevím, co si pamatuju, tak tam snad byla nějaká chyba, že ono to zní divně, ale tam se snad nějak dalo zapsat do nějaké jako flešky přímo, něco, co tam jako zůstalo a prostě v rámci různých pokusů jsem ho prostě spálil. Odešel na reklamaci, už se nikdy nevrátil, vrátili se peníze, což hurá, protože kecal bych, jestli to byl už rok 89 právě, ale už to tak nějak všechno povolovalo a v Prioru pod pultem se dalo sehnat 8-bitový Atari. Takže to byl můj příchod k Ataráčku, kde teda je pravda, že jsem asi víc hrál hry než cokoliv jiného. To programování tak nějak jako šlo do háje, protože v Basicu člověk toho moc úplně udělat nemohl a sice byly nějaký Atari kluby a takové věci, ale faktem je, že já když jsem tam tehdy jako relativně malý děcko přišel a v životě jsem neslyšel slova jako assembler a podobné věci, tak jsem prostě koukal a vlastně utekl nějak ten začátek. Tak jsem se vůbec nechytal. Ale tam asi tak začalo, protože jako člověk něco dělat chtěl, jako vytvářet, takže tam možná vznikly nějaký takový první pokusy s grafikou, kdy vlastně vycházel časopis Excalibur, tehdy ještě černobílé a tak. A v něm byly obrázky z C64 a hlavně teda potom z 16 bitů z Amigy a z takovejhle věcí. A já jsem se prostě pokoušel tady tyhle ty věci z těch 16-bitových her a tak pixel po pixelu překreslovat tehdy v Koala Paintu na tom Ataráčku. Co si pamatuju, co ono to možná nevypadalo tak dobře, jak si to pamatuju, ale co si pamatuju nejvíc, tak jsem překreslil tehdy titulní obrazovku Arnolda Schwarzeneggera z Total Recallu. Potom vlastně přišla doba, kdy jsem měl jít vlastně na střední školu. A tak nějak ty počítače pořád mě to drželo, zhodnotilo se, že asi půjdu řešit něco s počítačem na střední školu. Takže vlastně rodiče se rozhodli, že teda by možná bylo dobrý postoupit zase dál s hardwarem. A to bylo moje první PCčko. Tehdy XTčko, na svou dobu ale hrozná mašina, protože všichni měli Herkulesy a černobílý monitory a takovýhle věci. Já jsem měl XTčko, který bylo taktovaný na 10 MHz, mělo EGU, ještě k tomu nějakou super EGU, že to dokonce v nějakém speciálním modu umělo 64 barev. Nikdy to nic nepodporovalo. Tam vlastně jsem začal chodit do druhého kroužku programování v rámci vlastně práce, kde jako pracovala tehdy moje maminka. Kde ale to jediný, co jsem se tam vlastně naučil novýho, bylo, že znaku AND se říká ampersand, což v nějakých asi 12 letech byla strašná sranda, protože je tam to slovo prs, že jo. Ale jinak to byl zase basic, takže prostě nic novýho.
Ale vlastně vedoucí tady tohohle kroužku byl prostě programátor, člověk, který se tím živil, už ne učitel na základce. A ten si všiml, že jako asi mám šanci se něco naučit, věděl, že mám doma PCčko. Takže mi tehdy nahrál, samozřejmě na černo, instalačky Turbo Pascalu. A já jsem se začal učit Pascal z tutoriálu, nebo ne tutoriálu, ježišmarja. Tehdy nic takového jako tutoriály neexistovalo, ale z helpu. Turbo Pascal Borandí měl strašně dobře napsaný help. To byl takový nějaký prostě příchod k PCčku a víc k tomu, že teda něco se asi dělat bude, programování. A vlastně začátek toho, co pak teda skončilo v game developmentu. Protože někdy na konci 8. třídy takhle jednoho dne zazvonil zvonek. Já jsem sešel dolů a tam stál takový jako stejně starý kluk, vlasatý, podivný. Říká, hele, já jsem Blažek. Byl to medvěd, který už teda taky měl tady svůj rozhovor. A ty mě neznáš, ale posílá mě za tebou prostě jiný náš známý společný s tím, že máš instalačky Turbo Pascalu. No tak jako jo, nazdar, pojď dál. Takhle se seznámili s medvědem. A vlastně začala doba, kdy on byl teda v programování o něco dál než já. A ti moji kamarádi, se kterými jsem vlastně začínal, kteří měli ty 8-bitový ataráčky a takhle, tak v té době pro změnu měli Amigy. A vlastně byla strašně v té době v rozkvětu demoscéna a tyhle ty věci. Takže my jsme tak nějak začali pomaličku zkoušet nějaký věci tady v tomhle tom. Původně teda vlastně jako kdyby dvě různé demogrupy, ze kterých nikdy nic nevypadlo. Později jsme se prostě spojili, přidali se další lidičci. Nikdy jsme teda dohromady nedali asi žádný jako celý demo, ne že bychom jeli na assembly nebo tak, ale samozřejmě naše velký vzory v té době byly Future Crew, Triton a tyhle ty grupy prostě z devadesátek. Vlastně Future Crew jsou dnešní Remedy, nebo z části Future Crew jsou dnešní Remedy. A udělali jsme asi jednu takovou hru, kdy to bylo vlastně variace na Pong. A tam teda začalo vznikat hlavně to, že z toho, kdy já jsem do té doby více méně programoval, převážně asi, a pokoušel se, tak tím, jak ta naše skupina tak nějak rostla a fakt je, že asi všichni kluci byli o něco lepší vždycky programátoři než já. A asi je to i víc bavilo. A já jsem vždycky byl o něco lepší na tu grafiku a tyhle ty věci. Tak vlastně z toho vzniklo to, že jsem se na programování vykašlal a začal jsem dělat jenom grafiku. Jo, takže třeba na tady tomhle Pongu už jsem se podílel jenom nějakýma spriteama, backgroundem a takovýhle věci. Ale tehdy to ještě vlastně bylo převážně pixelové věci, Autodesk Animator a Deluxe Paint a takovýhle věci a kreslený věci. Ale někdy v té době se stala taková věc, kterou mě strašně teda udivuje, že ještě nikdo z grafiků, kteří tady měli rozhovor, nezmínil, protože vím, že nejsem jediný, pro koho to byla hrozně jako zlomová věc v životě. Tak na Nově, tuším, že na Nově, možná na jiném programu a někde v televizi, proběhla věc, která se jmenuje Beyond the Mind's Eye, což je asi hodinový videoklip, v podstatě videoklip k hudbě Jana Hemra. A je to celý renderovaný a je to vlastně vrchol 3D grafiky těch let. Ono to vzniklo někdy v roce, tuším, 92, tady tato věc. Když jsem to viděl, nevím, předpokládám, že o něco později, protože česká televize nebo obecně český televize. A to prostě, když jsem viděl, tak jako, jo, hele, tohle bych jednou v životě chtěl jako umět, dělat. Už jsem měl teda 386, už je to doba, kdy byly věci jako Doom a takovýhle věci. A vlastně tehdy existovalo DOSový 3D studio ještě, který ale teda vyžadovalo koprocesor, což jako v té době bylo něco, jak dneska mít 4090 nebo něco takového, jo, jako drahá věc, nikdo to neměl.
Ale kamarádová maminka dělala ve výpočetním středisku. Takže hurá, mohli jsme párkrát vyrazit tam a vyzkoušet si tady tu věc. První věci byly takové věci jako dřevěný stůl, který se počítal asi 40 hodin jako jenom ten stůl, protože prostě člověk vůbec nevěděl, měl to úplně miliony polygonů, úplně zbytečně a takovéhle věci. Kdy postupně teda, pak už jsme měli silnější stroje, 486 Pentia, kde už tohle to běželo normálně. A vlastně byla taková jako krátká chvíle, kdy obzvlášť právě v kooperaci s Medvědem jsme takhle v Olomouci jako mladí a drzí kluci chodili nebo navštěvovali pár jako obchodů s výpočetní technikou a podařilo se nám vlastně jim vnutit, že jim uděláme nějaký demo do výlohy. Tam prostě něco poběží. Něco běželo v olomouckém Eskomu, něco běželo v olomouckém Kantu, v Přerově něco běželo a takovýhle věci. A tam teda já jsem se dokonce tehdy pokusil do jednoho toho dema vyrendrovat něco, co jako bylo přímo inspirovaný scénou z toho Beyond the Mind's Eye. No, tohle probíhalo chvilku. A pak vlastně se do téhle party přidal ještě jeden kamarád, který byl o něco starší teda a měl živnostenský list na stavění počítačů. Takže jsme začali chvilku, jsme takhle stavěli počítače prostě při škole a tak různě podobně. Načež tenhle kamarád mě seznámil zase s dalším jeho známým. Celý svět je o známých, vždycky jenom o známých. A s tím, že teda já dělám grafiku a takhle já jsem se dostal k tomu, že jsem začal dělat v reklamě. A začátek mojí profesionální kariéry je teda v reklamě, kdy jsem v Olomouci dělal DTPčko, nějaký věci, které běžely jako reklamní spoty v lokální televizi kabelové, stánky na výstavy se dělaly. Všechno možný. Tohle jsem dělal asi 2 roky. Celkem to bylo fajn, ale nebylo to úplně ono. A na tom úplně jako lokálním trhu to zase jako nevydělávalo takový peníze. A je fakt, že mě ty hry táhly vždycky. A v té době začal vlastně tak nějak jako internet. Byť vytáčený přes modem. Jsem snad první modem, co jsem měl doma, jel na 900 bodech, což jako neuvěřitelně pomalý, ale neuvěřitelně. A já jsem tehdy začal, co byl jako první pokus, tak jsem vlastně začal obepisovat firmy v zahraničí. Já jsem vůbec nevěděl, že existuje něco jako game development v Čechách. A začal jsem naivně obepisovat samozřejmě ty firmy, jako jejich hry se mně líbily, jejich jsem hrál, ale jako byly to většinou jako ještě právě z té Amigy, jo, a takhle. Takže to nemělo moc úspěch. Ale je fakt, že kdo tehdy mě hrozně jako potěšil, tak vlastně odpověděli mi tehdy Gremlin Graphics. Což mě potěšilo úplně nejvíc, protože já jsem miloval Lotus Turbo Esprit na Amize. A hele, dneska vím, že to pravděpodobně byla taková ta jako úplně klasická odpověď bota. Jo, jako že snaž se dál a tak dál. Ale jako prostě mladýho, jako 18-letýho kluka mě to tak nějak jakože nakoplo, že jako fakt jako snaž se dál. Takže jsem se jako, jo, snažil, učil prostě, až vlastně jednoho dne, a to teda nevím, to si nepamatuju, já mám dojem, že to bylo právě na netu, že už existovaly nějaký Jobs.cz nebo něco takového, Práce.cz, nevím, něco takového, a že tam jsem objevil inzerát, hele, Pterodon, bla, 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 hledáme prostě lidi, všechny, 3D grafiky, programátory, všechny. Tam, hele, to by mohlo být zajímavý. No tak jsem se přihlásil a přihlásil jsem se teda rovnou s jedním z té naší party, což byl Ivo Novák, programátor. No a jednoho krásného dne jsme se zbalili a oba jsme jeli takhle na pohovor do Pterodonu.
Výsledek byl ten, že Iva vzali hned na fleku. A mně teda bylo řečeno, že jako, to je jako všechno super, ale bohužel jako v téhle chvíli investor nepodpoří přijetí dalších grafiků. Což je možná taky jenom korporátní kec, možná to tak bylo úplně přesně. Podle toho, jak to dopadlo, to asi jako fakt byla pravda. Já jsem pokračil ramenama, no nic, prostě budem pokračovat. A jeden z těch mých amigistických kamarádů pro změnu byl v té době na pohovor, a vůbec teda on se už dřív znal, s Petrem Vochoskou. A hele, tady Illusion Softworks hledá nějaký lidi, prostě 3D grafiky. No tak jo, tak jsem napsal teda pro změnu do Illusion Softworks. Opět jsem vyrazil do Brna. Vtipný je, že tak, jak jsem se na ten pohovor v Tredonu jako strašně chystal a jel jsem tam hrozně jako za slušňáka a všechno, tak na pohovor v Illusionu jsem jako jel s tím, že jako, hele, nějak to dopadne, všechno je mi to jedno. A pojal jsem to jako výlet s kamarády, takže jsme tam jeli stopem s kamarády z Olomouce už po cestě jako... No, přijel jsem prostě na ten pohovor lehce pod vlivem alkoholu. Hele, vzali mě během asi 5 minut. Ten pohovor jako fakt byl nebyl, jo. S Petrem Vochoskou jsme si řekli jako jméno, nazdar. Tehdy šlo o Hidden. Hiddenu velel Honza Žatecký, tuším. Doufám, že jsem mu nesplet jméno. Ten se podíval na to, co jsem dělal. Já jsem vlastně mezi tím teda ještě dělal chvilku v multimediích. Dělal jsem na dvou encyklopediích letadel z druhé světové války. Takže jako tohle jsem předvedl na Hidnu. Výborný, super, berem hned, okamžitě. No a já jsem teda zase odjel domů s tím, že dobrý. A já jsem v té době vůbec netušil, jak je provázaný Illusion Software s Pterodon. A takhle jakože za 14 dnů nastupuješ prostě v Illusionu a jako dobrý. No a vlastně víkend předtím, než jsem měl nastoupit v Illusionu, takhle přijel teda ten Ivo Novák, který ho vzali v tom Pterodonu, přijel domů, říká, v pondělí nastupuješ u nás. Co? No, je to všechno domluvený, zařízený, v pondělí nastupuješ u nás v Pterodonu. Aha, no tak jo. No a tohle byl můj začátek v Pterodonu. Když jsem přišel do Pterodonu, tak se v Pterodonu bylo celkem vlastně v plném proudu vývoj Flying Heroes. Hra jako taková už celkem fungovala, ptáci lítali, všechny tyhle zvířátka, dalo se to hrát, ale vlastně nebyly vůbec hotový žádný menu, žádný příběhový animace kolem toho a takovýhle věci. Takže mě vlastně do Pterodonu původně vzali jako charakter modeláře a animátora. Na tady tyhle ty věci vlastně Domeníček a podobně. Co je potřeba teda ještě tady asi říct v tuhle chvíli, tak je, že bych vlastně hrozně rád poděkoval Jarkovi Kolářovi za to, že mě tehdy vůbec vzal, nebo vůbec i vlastně v tom Illusionu, že mi tu příležitost dali. Protože fakt je, že v dnešní době s tím skillsetem, který, a myslím si, že teda nejen já, všichni jsme v té době měli, tak v dnešní době by se jako absolutně bez šance dostat jako vůbec do oboru. Ono je to samozřejmě taky tím, že v dnešní době se ti lidi mají jako daleko víc možností učit, jsou tutoriály, jsou free softy, jsou studentský verze. My jsme museli mít všechno naprosto natvrdo kreklý. Tutoriály naprosto nehrozily, všechno jako samouci. Lidi se učili všechno prostě metodou pokus omyl. Ale jako úplně všechno. Takže já třeba, když jsem přišel do Pterodonu, tak nějaký UV mapování. Jako v životě nikdo neslyšel. Nebo teda tam už jo, ale jinak ne. Znali tak jako planár mapování a nějaký procedurální materiály, to bylo všechno. Jo, na rendering to stačilo. Takže tohle to se všechno prostě učilo od nuly. Tam byl obrovský pokrok. K Flying Heroes, tam asi není moc co říct. Byl to takový Quake ve vzduchu. Hodně se tam jsme se jako inspirovali Quakem, i co se týče třeba grafických efektů a takhle. Když třeba jsou tam nějaký bedny s nábojem a po nich jezdí nějaký blesky a tak, tak to je fakt jako vysloveně obšlehnutý podle Quakeu. Co je ještě zajímavý vlastně, tak tam jsou teda animace nějakých těch vůdců, těch klanů a takové věci. A oni nejsou jako úplně pěkný,
už by to možná ani nikdo netypoval, ale oni jsou dělaný vlastně rotoscopingem podle živých postav, kdy vlastně jsme měli dvě videokamery, na to se natočil herecký výkon a přesně podle toho se potom v Maxu prostě animovaly tady tyhle ty věci. S tím, že tam ještě teda ten herecký výkon, tak vlastně šéfa jednoho toho klanu hraju já sám osobně a šéfy ostatních klanů, včetně šéfky klanu mágů, hraje Jarek Kolář. A včetně teda trpaslíku, jo, Jarek Kolář, který má prostě 2 metry, je mi takhle, tak hraje prostě asi 1,20 m trpaslíka. Asi tak na půl, možná větší část efektů jsem dělal, takhle větší část dělal Jarek Kolář, protože on je na ty magický, krásný, barevný věci a já jsem spíš na takový ty jakože dopady hřebíků na skálu a tak. Tyhle ty efekty, tak vlastně tohle byla asi moje práce. Plus vlastně potom nějaký FPV zbraně. Což teda, a tady se dostáváme k přechodu, že skončil Flying Heroes a začal Vietcong. To, že to mělo být Rambo, původně asi nemá moc smysl rozebírat, to už řekli všichni. Jediný co, tak vlastně všichni tak nějak, nebo většinou z těch rozhovorů vyplývalo, jak už to vlastně bylo daleko. Co se týče designu, tak asi jo. Ale faktem je, že co se týče samotné hry, tak třeba charakter Ramba se snad v životě, byl sice vymodelovaný, ale snad se v životě nedostal do engineu. Ani jo, takže zas tak dlouho to Rambo nebylo. Úplně původně jsem měl dělat jenom vlastně vehikly. A první věc, která se vymyslela, tak byl teda Jeep, který se bude dělat. A v té době nikdo nevěděl, jak to bude jako technologicky. Takže on ten prvotní model vypadal jako trošičku jinak než ten, co je ve hře. Protože samozřejmě bylo velký nadšení, jak hardware strašně pokročí dopředu a jak jako budou strašný miliony polygonů. Takže první model měl vymodelovaný prostě špunty na gumách. A fakt je, že pro mě to v té době, že jo, jak postupovaly technologie, tak ty věci byly vlastně čím dál tím jako složitější, detailnější a všechno. Takže to skončilo tak, že já jsem tehdy ležel vedle své přítelkyně, zavřel jsem oči a viděl jsem takhle jako přední nápravu amerického Jeepu před sebou. Ale jinak to byla zábava, bylo to super. Tím, že vlastně na Flying Heroes jsme dělali ty efekty různých výbuchů a nesmyslů s Jarkem tak nějak jako napůl. A samozřejmě na Vietcongu měl Jarek daleko, daleko víc práce než na Flying Heroes. Firma se rozrostla, projekt byl samozřejmě daleko jako hlubší a to. Tak tohle zůstalo na mě, protože ten engine se tak nějak jsem znal a všechno. A tam je zajímavá věc, že zase, když se dělal Vietcong, tak vlastně to byla doba, kdy veškerý tady tyhle ty váleční věci i filmy byly tak jako hodně na vrcholu. Bylo to chvilku poté, co vlastně vyšel Zachraňte Wayna Ryana, takovýhle věci. A když už jsem teda zmínil Zachraňte Wayna Ryana, tak po těch letech je to asi jedno nějaký prostě autorský práva a takový věci. Ale třeba výbuch granátu, když ve Vietcongu hodíš granát do vody a on vybouchne, tak celý ten splash prostě, tak ne animace, je to jenom textura, ale ta textura, která je použitá pro splash vody, je prostě naprosto nahrubo vykradená z Wayna Ryana, když je tam prostě nějaký, jo, bombardování toho pobřeží a lítá tam z té vody prostě ta tříž vodní, tak to je prostě vzatý z toho filmu vymaskovaný a použitý jako textura. A spousta těch věcí je tam takhle. Záblesky u zbraní, ty teda nejsou vykradený z filmu, ale jsou to koupený opravdu vlastně záblesky, které se v té době používaly ve filmovém průmyslu. Je to prostě Artbeats CDčko. Záblesky u zbraní vznikly proto, že vznikly vlastně a priori prvně u 3PV zbraní, aby bylo vidět, odkud ten Vietnamec střílí, protože jinak byste ho v životě nenašli prostě v tom křoví. A když už to tam bylo, tak prostě nám přišlo divný, aby vlastně z vlastního pohledu to žádný záblesky nedělalo. A snažili jsme se to udělat tak, aby to úplně jako nerušilo.
Na jednu stranu v podstatě jo, přidává to vlastně k záškubu a tak, o to je to těžší, ale není to až tak hrozný. Někomu to vadilo, někomu ne. Navíc je to zajímavý, protože vlastně ne úplně každý, ale jako většina těch zbraní má ty záblesky nějakým způsobem jiný. Takže si myslím, že pro různý takový ty zbraňový fetišisty to prostě bylo zajímavý tady v tomhle tom. Jak vlastně došlo k tomu, že nakonec vlastně zbraně do Vietkongu, tak asi 90, možná 95% modelů, podotýkám modelů, je prostě moje práce. Vlastně původně, když se začal dělat Vietkong, tak už tam prostě, že jo, postava a to bylo to první, co tam bylo, protože to je nejdůležitější. Ale vlastně prvně byla vidět úplně jenom jako špička zbraně. A takhle jako v rožku. A přimíření se možná pohla, možná úplně zmizela, jenom to zoomnulo, to ani nevím. A fakt je, že v té době není pravda, že my jsme měli první Iron Sight. To není pravda. Iron Sight už měl Hidden jednička. Jenže všechny hry vlastně v té době měly Iron Sight udělaný tím stylem, že přepli vlastně z 3D modelu na texturu, na 2D texturu. Což mělo teda tu výhodu, že zase mohli udělat na tom rozmazání a takové věci, což my jsme nemohli. Ale prostě, jako, hele, máme docela jako, ty modely by mohly být pěkný, jako pojďme je ukázat, jo. A navíc teda pojďme je udělat pěknější, protože původně tam byla vlastně stejná zbraň jako z 3PV pohledu. A takhle teda se začalo s tímhletím experimentovat. Jarek Kolář mi tehdy dal prostě volnou ruku, zkus to, uvidíme, jak to bude vypadat. Tady je teda věc, že četl jsem v komentářích k různým Vietcong videím, že vývojáři nevěděli, jak se míří přes Iron Sight, protože vlastně v jedničce to není přesně tak, jak je to real life. Není to tím, že bychom nevěděli, jak se míří přes Iron Sight. Je to kombinace několika faktorů. Jeden z nich je, že první zbraň ve hře byla M16. A když se podíváte na ten model, nebo vůbec prostě na M16, tak ty mířidla jsou prostě vepředu jasně muška, ale to mířidlo tady, tam je prostě milimetrová dírka. Což prostě, když se v té hře jako zoomlo, tak prostě tam bylo prd vidět. Když se zoomlo víc, tak začal blbnout Z-buffer, plus jako zase to mířidlo kolem je taková placka hnusná, že jo, už rozmazaná textura a všechno. Takže tohle byl prostě to, co tam je, je takový kompromis mezi technologií, vzhledem a vším možným, plus jsme chtěli, vidět, aby byly vidět závěry, protože co je další věc, když pokud si stáhnete někdo hodně, hodně starý Counter-Strike, já nevím, která verze v té době existuje, snad 1.2 se hrála v době, kdy my jsme dělali Vietcong, tak v Counter-Strikeu, a teda nejen v Counter-Strikeu, ale ve hrách v té době, mají zbraně stranově převrácený. Proto, aby mohli ukázovat, jak lítají závěry a jak z toho lítají náboje, aby to bylo hezký, tak mají prostě stranově obrácený zbraně. A my jsme tohle nechtěli. Takže samozřejmě další věc, proč míření a proč tohle, tak jako protože jsme to chtěli ukázat, že máme ty modely fakt hezký a že se to animuje a že prostě lítají ty závěry a vypadávají náboje a všechny tyhle ty věci. Takže takhle vlastně vzniklo míření ve Vietkongu, no. Kdyby byla první zbraň ve hře Kalašníkov, pravděpodobně by to míření bylo od začátku dobře, protože prostě bych si asi, nebo nevím, někdo by mě donutil dát si víc práce s tím vymyslet ten systém, aby to fungovalo prostě i pro tu M16. Ve dvojce hold prostě Jarek přišel a řekl, nebuď debil, vykašli se prostě na to, jak ta zbraň vypadá v reálu a hold je tam místo milimetrové dírky půl centimetrový otvor a je to super, nikomu to nevadí. Bohužel, no. Takže tohle je důvod, proč je v jedničce míření, jaký je. Co bych chtěl zmínit, tak jsou teda nějaký jména, co se týče těch zbraní, protože je fakt, že minimálně v té době se hodně přisuzovalo to, jak jsou ty zbraně krásný a všechno mě. Což není úplně pravda. Tím se bych jako hodně křivdil někomu a jako připravil někoho o velký zásluhy, protože sice modely ano, to jakože technologicky
jak to vypadá, jak je udělané to míření a některé další věci, to sice taky, ale vlastně, co se týče vzhledu, tak asi nejvíc těm zbraním dávají textury, který teda dělal Richard Vavruša. A ty jsou jako fakt perfektní a myslím si, že do dneška prostě, kdyby se prohnali nějakým filtrem a udělali z toho normál mapy a nějaký spekuláry a takhle, tak to bude použitelný. Animace těch FPV zbraní dělal hlavně Lukáš Homola a Jirka Čuma. Banda lidí, kteří můžou za to, že Vietkong měl zbraně, jaký měl. Co se týká těch zbraní do Vietkongu, tam je ještě teda jedna krásná věc, kterou vlastně já už jsem potom později v kariéře vlastně nikdy nezažil. Tím, že v té době ještě pořád nebyl internet zdaleka tak rozšířený a nebylo tolik materiálu, tak vlastně bylo potřeba většinu věcí někde nějak sehnat a vyfotit na život. Takže se jezdilo po muzeích, jak tady v republice, po vojenských akcích, což bylo teda taky hrozná sranda, protože zase v té době byl svět takový jako jednodušší a otevřenější. Takže hloupá vizitka otvírala dveře na neuvěřitelné místa. Že jo, prostě byli jsme fotit na nějaké vojenské akci, tam prostě kolem těch vozidel stáli borci a lidem jako ne, běžte dál, my jsme vytáhli vizitku a mohli jsme si tu věc prolíst komplet od zhora dolů. To bylo super. Byli jsme fotit v Anglii, kde nám vlastně do kanceláří Take Two lidi vlastně z britského válečného muzea teda nanosili zbraně, kdy tam teda byly dvě takové fajn historky kolem tady toho focení zbraní, kdy jedna se týká toho, že vlastně jsme ještě ne všichni a ne úplně dokonale uměli anglicky. A jsme tam teda byli ve třech s tím, že jeden neuměl v té době anglicky ani slovo, jeden se tak nějak domluvil a o mně se říkalo, že teda anglicky umím. A já jsem si to do té doby myslel taky. Než teda přišel tady tenhle ten člověk z toho muzea s těma zbraněma a on sám vypadal dost muzeálně a mluvil jak ten nejstarší, nejposlednější dělník někde z doků. Takže strašný nářečí, strašný přízvuk. Otevřel pusu, já jsem mu nerozuměl ani slovo. A pak teda druhá báječná věc byla, kdy Lukáš Homola, animátor právě, tak vlastně si tam všechny ty zbraně zkoušel, jak se natahujou, přebíjí a všechno, točili se toho videa, aby podle toho potom mohl dělat ty animace. No a takhle vzal odstřelovací pušku a začal s ní mířit prostě z okna. Naštěstí teda zavřenýho, ale i tak tím vzbudil dost jako paniku v kancelářích s tím, že jako Ježíši neblázni, za chvilku je tady policie s takovouhle, z té Británie. Ale jo, jinak to byl super zážitek. Vyzkoušeli jsme si, měli jsme na zádech plamenomet, ne, že bychom si ho teda vyzkoušeli, škoda. A drželi v rukách fakt jako všechno možný. Textury na techniku pro změnu dělal Petr Štefek, FOP. A jako takový náš společný podpis, všude na každém prostě jeepu, vrtulníku, nákladňáku, někde je králičí packa, otisk. Druhý takový easter egg je, že všechny čísla, co jsou na vozidlech, takový ty pořadový prostě čísla techniky, jsou variace na rodný čísla nebo prostě verze dat narození lidí z týmu. A v neposlední řadě jste si možná všimli, že Hawkins se provází už vlastně úvodní animaci ve vrtulníku a potom se tak jako různě stěhuje po bunkru plyšovej králík. Tak to je takový jako můj podpis, jakože já jsem prostě blázen trošičku na králíky, takže se prostě udělal králík, na něj udělal texturu, už nevím, kdo byl tak hodnej, že ho přidělal k batohu. A prostě Hawkins si takhle veze od svých dětí do války památku plyšovýho králíka, který teda potom ho provází dál tím bunkrem. K
kromě modelů zbraní a techniky, tak vlastně já jsem měl na starost i jako skriptování těchto věcí, což u zbraní znamenalo takový to, jako jak se animujou a vyhazování nábojů a takhle. Takže třeba to, co jsem někde taky hrozně četl strašnou chválu, že vlastně z nábojového pásu v kulometu nám mizí náboje, když dochází, tak to je prostě, to vzniklo prostě proto, že to šlo. Jo, to nebylo, že by nějak jako by design, ale prostě skript to umožňoval, tak jako hele, tak budou mizet, no. Nazdar. A plus vlastně, co se týká teda techniky, tak jak vlastně kluci v Mafii měli, a teda oni to dostali nakonec i do finální hry, aspoň v tom extreme modu, tak tam měli nějaký moderní auta, jakože Mitsubishi Evo a takhle. A jsou tam ty věci, protože prostě kluci, kteří to dělali, byli fanoušci do aut. Tak ve Vietkongu takhle, bohužel to není teda nikde ani jako easter egg ve finální hře, ale během vývoje se po levelech Vietkongu pohybovala Toyota MR2. Vymodelovaná podle Toyota MR2 jednoho z členů týmu. To je taková perlička ještě prostě k Vietkongu. No a potom jsme teda asi začali rovnou na dvojce, no, což nebudu asi vypadávat z řady a tohle to bude taková jako smutnější část povídání, protože Vietkong 2 byl zmatek. Tam jako za to, že to dopadlo špatně, může těch věcí asi hodně. Bylo to jako hodně v tom, že jsme se asi vzdali právě toho lesa, nebo teda té džungle, a že to šlo do města převážně, což jsme moc neuměli ani vizuálně, ani co se týče toho jako designu hry, to nebylo úplně ono. Co se týče věcí, které se týkaly přímo mě, jako byly právě zase zbraně, technika a tyhle ty věci, tam byl největší problém v tom, že právě se zase posunuly technologie. A já nevím, nakolik vlastně třeba kluci programátoři vlastně věděli úplně, jak toho využít. A my jsme se v tehdejší době vlastně dívali, už byla vlastně venku Far Cry 1, no minimálně nějaký tehdema kolem toho. A my jsme se na to dívali, strašně se nám to líbilo. Ale vlastně minimálně my jako grafici jsme houby věděli, jak vlastně fungují normál mapy a tyhle ty věci, které oni tam měli už implementovaný. Programátoři možná věděli, jak to funguje, ale asi nám to nebyli dostatečně jako schopni vysvětlit. Takže jsme toho nebyli schopni využít. Vlastně jsme to používali víceméně místo bump map, takže s tím bylo strašně moc práce a úplně zbytečně, protože ten výsledek je prostě není odpovídající. Navíc vlastně těm technologiím by muselo tehdy odpovídat svícení levelů, což prostě jsme taky vlastně neuměli, protože to nebylo vyzkoušený. Málo času na to bylo. Změnil se vlastně producent, kdy vlastně na jedničce nám producent jako strašně držel palce a fandil a byl to takovej náš jako opravdu kamarád. Jezdil za náma hrozně často. Možná taky, protože se mu s náma dobře chlastalo. A najednou jsme dostali prostě někoho úplně jinýho, takového člověka, který fakt byl nemasnej, neslanej, vůbec ho to nezajímalo. Chtěl to mít prostě z krku odškrknout si, jako jo, mám projekt a nazdar. A prostě nebylo to vůbec ono. Tady tahle ta dvojka. Fakt asi ani nevím, co k tomu asi není co víc, no. Tam to bylo takovýhle, proběhlo to rychle, skončilo to rychle, vyšumělo to. Vlastně tím, že na to bylo míň času, tak i prostě engine, některé featurey, které v jedničce byly, tak ve dvojce nebyly. Jasně, protože nebyly tak důležitý, ale prostě je to důkaz toho, že to prostě bylo uspěchaný. Třeba v jedničce, když byl ten level, kde se jede na loďce a střílí se kulometem, tak jenom kvůli tomuhle tomu se opravdu psala fyzika pro loď a je tam loď.
Ve dvojce, když přijíždíte do města na člunech, na PBRkách a sedíte prostě za tím kulometem, tak je to udělané tak, že někde prostě 4 metry pod hladinou je placka, loď má neviditelný kola, taky 4 metry pod hladinou, a těžiště má někde taky zase ve spod, aby se vlastně nakláněla proti těžišti, aby to vypadalo jako loď. A vůbec to loď není. Jo, takže ale všechno tam, spousta věcí, další věci vlastně byly třeba napsané a jenom se nestihly odladit a nejsou tam, co je třeba strašná škoda, si myslím. A vlastně tím, že se do dneška hraje, ale teda jedničky mulťák, ale mohl se hrát i dvojky, protože tam ten mulťák vlastně je stejný. Jo. Tak technika. Ve dvojce existovala verze, nebo prostě ve vývoji byly tanky, byly jeepy, jezdily prostě v mulťáku. Ve finále to není. Jo, nebylo to odladěný, jasně, občas to mělo chyby, prostě právě nebyl často dotáhnout do konce. No, takže prostě dvojka dopadla, jak dopadla. Ještě bych se vrátil k jedné věci z jedničky, kdy vlastně my jsme v jedničce měli fakt jako velkou svobodu. A měli jsme svobodu, i co se třeba týkalo, že jsme vyráběli některé marketingové materiály, jako úplně tak jako, že hele, mám nápad. Tímhle způsobem vznikla taková docela zajímavá reklama na Vietcong, kdy já jsem tehdy ještě dělal pořád vlastně dost často s Lightwavem, což je prostě 3D software, na který už dneska všichni zapomněli. Ale tehdy ještě společně teda asi s dvěma klukama v Illusion Software jsme to strašně tlačili. A vlastně kvůli nám třem existovaly dvě vlastně oficiální kopie. Jedna v Illusion Software a jedna v Pterodonu Lightwaveu. A Lightwave v té době byl teda, co se týče renderingu a různých vychytávek, rozhodně daleko dál než Max. A uměl vlastně v té době už vlasy. Přímo jako součást toho a ne nějakýho jako pluginu a tak. Čímž se taky teda dali dělat tráva. Ale jako já si to chci vyzkoušet, chci se s tím něco naučit. A takhle vlastně vznikla scéna s improvizovaným hrobem amerického odstřelovače. Prostě byl jako trávníček, v pozadí nějaký, že jo, džungle, stromy. Příš jenom takhle smotaný ze dvou klacíků, na tom hozená přilba a to přená odstřelovačka. Co je na tom zajímavé, je to, že tím, jak to vzniklo bez jakéhokoliv ptání se a tak, tak tato reklama vyšla jenom v Británii a v Austrálii, protože prostě na Spojené státy byla příliš kontroverzní. Jo, takže jo, takovýhle věci vznikaly náhodou. Náhodně vznikaly si myslím vlastně hodně fajn věci. Obecně ve Vietcongu. Diablo to tady zmiňoval, že byla nějaká ta nevraživost vlastně mezi ISem a převážně asi mezi ISem a Pterodonem. Já si myslím, že vlastně v té době jsme byli možná tak jako sebestřední, že nás ty ostatní studia moc ani nezajímaly. Ale fakt je, že tady ta nevraživost vlastně nikdy nebyla na osobní úrovni. My jsme vlastně všichni vždycky měli nějaký ty kamarády, ať už my v ISu a oni tady. Později se to asi provázalo víc, právě i třeba s těma plastikama a takhle. Do hospod jsme chodili prostě společně, i když vedení z toho asi radost úplně nemělo a jako párkrát se určitě říkalo, že se nemáme bavit o jako technologiích a já nevím co všechno, tak se jako sdělovaly zkušenosti. Udělalo se to tímhle způsobem. Ta nevraživost byla spíš jako taková oficiální a mezi studiama jako takovejma. A vlastně byla jako vytvořená a živená tehdejšíma herníma novinářema. Protože se všude o Vietcongu psalo, jako že je to vlastně hra Illusion Softworks vytvořená s Pterodonem, jo, a takovýhle věci. Případně naopak. Ale jako skutečnost byla taková, že z Illusionu si na Vietcong sáhli akorát testeři. Nikdo jiný nikdy. Takže nám to vlastně dost vadilo. No, a když teda končila dvojka,
tak mně se podařilo, ještě teda netuše, že vlastně bude Pterodon končit a podobně, tak mně se podařilo narazit na náhodně na video z tehdy připravované hry Crash Day, kterou vlastně dělali dva kluci na koleně někde v Německu. A měla to být taková jako, řekněme, reinkarnace nebo evoluce staré DOSové hry Stunts, kterou já jsem teda strašně miloval. A tím, že jsem tu hru miloval a že mi to přišlo strašně zajímavý a akorát teda podle toho videa ne úplně graficky strašně pěkný, tak jsem našel mail na tyhle ty prostě kluky, napsal jsem jim s tím, že hele kluci, mě ten game development už chvilku živí a kdybyste jako chtěli, tak já bych vám s tím hrozně rád pomohl. A takhle jsem se dostal teda k tomu, že jsem si udělal pár autíček do hry Crash Day. Není asi zase nějak jako detaily k tomu nějaký, co dělalo se to prostě po večerech v rámci Vietcongu. Pokoušel jsem se tam prosadit možná i nějaký věci, co se týkalo gameplaye, ale to asi úplně neklaplo. Hru vydalo Atari bez nějakého většího jako pozdvížení, i když vyšel remake, hraje se to dodnes vlastně taky. Pro mě to byl asi teda začátek vlastně toho, že jako tohle bych chtěl zase jako, že sem se posunout. Auta nějakým způsobem pro mě taky jako byly zajímavý. Takže jo. No, ale Vietcong se teda ještě dodělával a vlastně se teda dodělal a řešilo se, co se bude, nebude. Bylo takový období trochu jako hluchý a řešili se věci jako třeba nový smlouvy a podobně. A tam nastalo něco, co já teda vlastně dodnes nevím, jak to doopravdy bylo nebo ne, ale říkám, že já jsem vlastně za to dodneška vděčnej opět Jarku Kolářovi. Já si dodnes myslím, že Jarek věděl, co nastane, to znamená, že Pterodon půjde pod Illusion. Věděl, že je to něco, co já bych asi úplně jako nepřežil, protože Illusion Softworks bylo vždycky vyhlášený tím, že je to prostě fabrika a korporát, zatímco v tom Pterodonu to bylo takový právě jako pořád ještě free a hodně v pohodě. A vlastně si myslím, že nabídka, kterou mi tehdy Jarek dal, vypadala tak, jak vypadala s tím, že věděl, že já ji nepřijmu. Takže já jsem ji nepřijal a šel jsem to zkusit chvilku sám. Šel jsem se pokusit prostě zase obepisovat ty zahraniční studia, tentokrát akorát teda ne s tím, že pojďte mě zaměstnat, ale s tím, že bych pro vás rád něco takhle bokem udělal. A takhle začalo období asi 5 let, kdy jsem dělal každou chvilku něco jiného, od naprosto nevýznamných věcí, o kterých nikdy nikdo neslyšel. Nějaký prostě úplně casual hry, takový ty hide and seek věci. Po byť maličkosti, ale do poměrně high profile projektu. Takže takhle jsem se třeba dostal k PS3 sérii MotorStorm a potom MotorStorm Pacific Rift a ten třetí Apocalypse, kdy je tam je taková zajímavost zase, že vlastně, že jo, na Vietcongu se část rostlinek a takhle fotila samozřejmě v okolí Brna, ale s tím teda já nemám nic společného. Ale já jsem původně z Olomouce a na pár let jsem se teda v tomhle období nastěhoval zpátky do Olomouce. A když jsem se dostal tady k tomuhle MotorStormu, tak jedna z věcí, který prostě jsem do MotorStormu a právě Pacific Rift dělal, tak byly právě rostlinky. Takže ta úžasně tropická džungle, fantastická, jak existuje video samozřejmě, jak si jeli fotit prostě z Evolution někam do tropu, kam samozřejmě jeli opravdu, ale spíš kvůli jako focení atmosféry a takhle.
Tak ty textury té džungle jsou focený v olomoucké botanické zahradě. V zimě. Jo, takže takhle jako vznikají věci i do velmi, velmi velkých projektů. Další z takovýchhle projektů, na kterým jsme vlastně jsem hodně dělal, nebo jsme hodně dělali, protože jsem se vlastně během tohohle období dostal k tomu, že jsem málo co dělal sám. Dostal jsem se k tomu, že ne, že bych jako někoho zaměstnával, ale měl jsem takovou partičku lidí, kterým jsem věděl, že když mám projekt, tak můžu napsat a jako uděláme, jsme schopni udělat víceméně cokoliv. Takže vlastně i do toho Motorstormu se mnou dělal právě Diablo a nějací další lidi dělali charaktery, protože tak sice jsem začínal jako charakterář, ale dneska už bych to fakt dělat nemohl. Jo, ta doba je někde úplně jinde. Takže nějaký charaktery do Motorstormu jsme dělali. Dělali jsme strašně moc vagonků do Rail Simulatoru, ze kterého snad časem potom pak byl Microsoftí Train Simulator. Na tom Rail Simulatoru je teda zajímavý zase to, že to původně ten projekt, co se toho outsourcingu vedl, človíček jménem Patrik Marek, který teda pro změnu dělal zase na Mafii. Je to jeden z těch, co teda můžou za ty autíčka v extreme modu na Mafii. A ten vlastně během tohohle projektu se dostal k tomu, že dostal nabídku od ILM jít dělat filmy pro pana Lukase. Zvedl se a odjel dělat filmy pro pana Lukase s tím, že teda ten projekt vlastně přenechal mě, celý ten Rail Simulator. A z toho teda vzniklo celý potom Outso.cz a další projekty, na kterých jsme dělali Sony Home, do kterého jsme dělali Red Bull Air Race Arenu a samozřejmě letadílka a tyhle věci do toho PlayStation Airu, Warhammer Airu a takovýhle věci. Během tady téhle doby ještě nastalo takový drobný období, kdy vlastně pro mě teda dělal taky kolega Marek Varcholák, s kterým jsme ale vždycky dělali spolu právě na autech a na těchto věcech, na zbraních, prostě na Hard Surface. A taky jsme společně chodili na stránky smcars.net, který teda už dnes neexistují. Ale to byla zkrátka Scratchmate Cars. A bylo to právě fórum, který se věnovalo vysloveně jenom 3D modelování prostě aut. Ničeho jiného. A měli pravidelné soutěže, pravidelné kontesty. No a nám se podařilo vlastně takhle, když byl zrovna Midpoly kontest, jakože na auto připravený do hry, nám se prostě takhle podařilo vyhrát první a druhý místo. No a napsal nám v souvislosti s tím človíček jménem Bryn Alban, což je dneska šéf vlastně autíček na Need for Speed. Už několik let. Ale tehdy to byl člověk pracující pro Blimey Games, který prostě dělali auta. V té době dělali test drive Ferrari, jestli se nepletu. A zároveň jeden právě teda nikdy nevydaný projekt potom. No a ten nám napsal, jestli nechcem dělat pro ně. No a to byl víceméně splněný sen, takže jako jo. Šli jsme dělat pro ně. Bohužel jim tehdy dělal vydavatele Tentacle, který tehdy zkrachoval. Já jsem nedělal na tom Ferrari projektu. Já jsem dělal na tom, co pak jako nikdy nebylo vydaný. Mělo se to jmenovat Quantum Racer a mělo to být právě Racing Through Time v podstatě. Jo. To snad mělo začínat koňskýma povozama. Jo. A nebyly to právě licencované auta, byly to naše designy, což teda zase bylo docela zajímavý, protože k tomu jsem se pak zase spoustu let nedostal. Ale tím, jak právě teda Tentacle zkrachoval, tak ten tým, který dělal tady na tom nevydaným projektu, se víceméně rozpustil. A samozřejmě první šli ti, co přišli poslední. Takže jsem šel jeden z prvních. Ale v pohodě, já jsem vlastně mezi furt jako během vedle toho jel nějaký ten outsourcing, takže hold, akorát jsem vzal práci někomu, kdo dělal práci pro mě a dělal jsem ji já, jo. Akorát
pak zase nastal jeden den, kdy já jsem se dozvěděl, že vlastně můj největší klient tehdy, což byl Lockwood Publishing, právě tady ty věci pro Sony a takhle, tak jsem se dozvěděl, že jako si udělali pobočku v Číně a začínají lifrovat práci jako převážně do Číny, že už jsem jako cenově nemohl a nechtěl konkurovat, že jo. Sranda je, že prostě život fakt jako občas umí vytvořit neuvěřitelné náhody. A já jsem se tohle dozvěděl. A v ten den mě zavolal Jarek Kolář. Opět. Mě provází celým mým profesním životem. S tím, že jako hele, nechtěl by ses nechat zaměstnat? My bychom potřebovali pomoc s dokončením Mafie dvojky. Aha. No a co bych tam jako tak měl dělat? No potřebovali bychom někoho na tech art. Houby. No to, jako to se mně moc líbí, že jo? Protože už na začátku jsem k té grafice dělal skriptování a tyhle věci. Takže mě právě vždycky bavilo dělat právě jakože všechno. Kam tak jo, hele, super, kdy mám přijet na pohovor, no ideálně prostě co nejdřív, takže jo. Sranda teda byla, že pohovor jsem musel o 14 dní odsunout, protože 3 dny před pohovorem se mě podařilo zrušit auto. Takže takhle jsem začal dělat na Mafii dvojce. A vtipný na tom je, že nakonec to v podstatě vůbec nebyl tech art. Já jsem snad za celou Mafii dvojku šáhl na nějaký prostě max nebo něco na hodinu, na dvě, úplně když jsem prostě přišel, že bylo jako hele, potřebujeme vytvořit nějaký objekt, na kterým budeme testovat nějaký skripty a takhle. Nakonec jsem dělal něco, co se oficiálně jmenovalo Data Manager, Junior Build Engineer a vlastně v praxi to bylo to, že jsem se staral o buildovací systém, který teda řešil data a takové věci, což obnášelo to, že když někde v datových souborech, který to prostě kompilovalo dohromady, se objevila chyba a někdo to dlouho ignoroval nebo si toho nevšim, tak jako jsme řešili, proč, kde je chyba a třeba jsme jako prosili ty lidi, ať to opraví ideálně zavčasu. Moje část velká jako práce se týkala hlavně teda spíš výroby a buildování spustitelných souborů exe, prostě kompilování kódu a takovýhle věci. Když jsem vlastně přišel, tak na to existoval systém napsaný v něčem, co se jmenuje NAND. To není ani programovací jazyk, to je něco, vypadá to jako takový jako chytrý XML-ko v podstatě. Psal to kluk, jméno už ani nevím, který ale prostě zároveň u toho studoval vysokou školu a v Praze. Takže se v Brně objevoval asi tak jednou za 2 měsíce. Což jako ve chvíli, kdy se jako dokončuje hra a jako builduje se fakt jako nepřetržitě a mění se požadavky a ten systém jako není úplně pružnej, tak prostě bylo na houby. Takže první bylo, že jsem se vlastně naučil NAND, a nějakým způsobem jsem předělával tady tenhle ten skript do trošku pružnější podoby, kdy ale teda nakonec se vlastně měnil celý tady tenhle ten buildovací systém, nahnalo se na to víc lidí, takže vlastně i vlastně tady tenhle ten kompilovací systém pak teda měl podporu ze strany vysloveně koderů. Já jsem dělal jenom nějakou prostě část zase v skriptovacím jazyku, no to ani není jazyk, je to vizuální záležitost, ale v něčem, co se jmenuje Automated Build Studio, a to zase teda byla část, která se starala o to, že všechny ty data jako skládala dohromady, jo? Že vzala ty exáče a vzala ty data a podle platform to různě rozstřídila a takovýhle věci. Plus vlastně jsem navrhoval část systému vlastně k těm exáčům právě, aby to bylo právě pružný vlastně, aby jakože, že jsem navrhoval, jako designoval, ne, že bych to psal, ale designoval jsem tu část, kdy jako tohle všechno musí být nastavitelný, aby to splňovalo všechno, co jste po mně za poslední 2 roky chtěli. takže tyhle ty věci, plus jsme se starali vlastně o servery, který tohle to všechno řešili, což bylo strašně fajn, protože i v době, kdy jako bylo
venku 30 a všichni chcípali a klimatizace v samotných kanclech jako naprosto nestíhala. Tak my jsme museli pro změnu chodit do místnosti, kam jsme museli v bundě, protože tam byla neskutečná, ale neskutečná kosa. Protože prostě tam byla žádný okna, nic, klimatizací několik naplno a jenom servery. Jo. Noční směny byly fajn, když se dělalo tohle, protože že jo, když se dělal build, který měl někam odejít, tak to museli prvně otestovat testři. A my jako data manažeři jsme potom měli na starost vlastně taky vytvoření toho samotného prostě DVDčka, jo? Což není jenom ho vypálit, to je poskládat ty data zase v nějakým softu podle toho, jak by se asi měly nahrávat kvůli přístupovým časům z DVDčka. Sony na to má nějaký prostě šílený pravidla, jo? Že seek time musí být do nějakého času a takovýhle věci. Takže tohle jsme zažívali. Jo, byla to rozhodně jako taky zajímavá zkušenost a bylo to zase něco prostě úplně jiného. Furt game development, ale z jiné stránky. Poznal to člověk fakt prostě, z jiné stránky je správný slovo, jo. Že poznal i to, že třeba jako grafik by občas jako měl brát na vědomí, že ty ostatní části toho týmu jako ví, co dělají a proč to dělají a že i když chtějí po nich něco, co se jim zdá jako strašná blbost, takže jako ví, proč to chtějí. Jo, takže... No a tohle potom skončilo... Tohle skončilo velkým badaboom, jak já říkám, což prostě byl den, kdy Mafia 2 byla hotová a přišlo něco, co jako je asi v game developmentu fakt jako obvyklý vždycky po konci projektu. Jenom na tom začátku, potom prvním Vietcongu to nenastalo. A to je prostě, že velká část týmu jde do háje. Jo. Takže v Illusion Softworks to proběhlo tak, že nás jednoho dne všechny nahnali do jedné místnosti. Tam jako přečetli 50 men, který jako v té místnosti tady jako zůstanou. A těm pak řekli, no takže si běžte akorát jako ke svýmu stolu, vemte si svoje věci a běžte. No a já jsem byl teda součástí tady tohohle velkého badaboom. Takhle jsem odešel z ISU. Ale pravda je, že je potřeba poděkovat ISU za to, že jako já se v tom úplně nevyznám. Možná museli ze zákona, možná nemuseli ze zákona tolik, ale jako dali nám pěkný odstupný a tak. Takže mě tím vlastně podpořili v dalším směřování mé kariéry, protože jedna z věcí, které já jsem udělal za tady to odstupný, tak jsem trošku obměnil svoje vozidlo. Pořídil jsem si konečně zadokolku, po které jsem strašně toužil. No a to prostě předznamenalo to, že prostě mi z těch aut hrabe čím dál víc a že prostě se k těm autům asi jako vrátím zase a nakonec budu dělat zase auta. Chvilku to trvalo, protože jsem sice oslovil samozřejmě teda bývalý Blimey hned, protože jsem tam měl nějaký svoje jméno a znal jsem se samozřejmě se samotným Ianem Bellem a taky mezi tím tam skončila teda spousta mých kolegů. Zase mezi tím postavili, že jo, shifty dvojky. Akorát, že v té chvíli už teda dělali na Project Cars, ale bylo tam přesně to, co mi vlastně na začátku řekli v Pterodonu. Hele, jo, super, ale teď jako nemáme prachy. Takže já jsem půl roku dělal takový nějaký, jako co se kde našlo, zase úplně nesmysly, který něco vím, že ani nevyšlo, něco nevím, jestli vyšlo, nějaký mobilní takový, jako fakt maličkosti. Ne, že bych úplně měl něco proti mobilním hrám, nakonec jsem dnes u nich skončil. Ale faktem je, že to byly úplný maličkosti, prostě nějaký 2D věci a takhle. A až teda to došlo do chvíle, kdy ve chvíli, kdy jsem měl na účtu přesně 0 korun, tak mi teda zavolal nebo napsal Ian s tím, že hele, tak už prachy došly. A takhle jsem teda začal dělat v Blimey. Tehdy myslím ještě pořád Blimey, nebo jestli už to byly Slightly Mad, tam se měnilo jméno jako několikrát,
A to je jedno, to jako není úplně podstatný. Takže jsem začal dělat tam s tím, že vlastně většina té české party a vlastně teda bývalých kolegů z Pteradonu dělala na environmentech, na tratích. Někteří kluci, jako třeba Diablo, Lukáš Menšík, dělali na charakterech. A já jsem teda jakožto autíčkovej magor byl jediný z Čechů, kdo skončil u aut. Co je škoda na celým vlastně tady tom působení na Project Cars a tak, je, že doba teda právě opět pokročila a už ten internet byl. Takže tak, jak na Vietkongu jsem si prolezl každý tank a každou zbraň jsem si osahal a očuchal, tak co se týče automobilových prostě her v podstatě jakýchkoliv, tak prostě ne. Tam je to smůla a dokonce si asi jako spousta lidí myslí, jak minimálně dostávají v grafici takhle kedy a dělá se věci podle kedu. Jak co, jak kdy, v jak kterým studiu. A není to úplně pravidlo. Co se týkalo projektu, tam teda krom toho, že jsem zase do toho, ano, udělal pár aut, ale jako nijak jsem se nepodepsal zvlášť na tom, jak to vypadá nebo tak. Tam jsem se podepsal na úplně jiné věci. Tím, že teda jsem blázen do aut a nejen reálných, ale samozřejmě i simulátory a simcades a i arkády, tak mám samozřejmě odehranýho spousty Gran Turisma a takovýchhle věcí. A prostě jednička, projekty se fakt ze začátku na gamepadu nedali hrát jako vůbec, hele, ale vůbec. A mě to jako strašně vadilo, všichni to brali jako, že hele jo, je to simulátor, takže prostě kupte si volant a hotovo. Hele, to je blbost. Jo, jako chcete tady při marketingu a takhle mluvit o Forze, o Gran Turismu, jako to musí jít hrát aspoň trošku na padu. Můžeme se bavit o tom, jestli jde, nejde, spousta lidí s tím stejně měla ve výsledku problém, spousta lidí ne, takže ať už to, pokud to nenávidíte, můžete nadávat mě. Pokud se vám líbí, jak se ovládá první Project Cars na gamepadu a jak to šlo nastavit, budu rád, když mi poděkujete. Protože krom všeho jiného, tohle vzniklo tak, že mně to stálo vlastně další 3 roky života. Takže mi se to tak strašně nelíbilo, že já jsem prostě hrozně jako křičel a byl slyšet, že jako hele, tohle fakt nejde. A bohužel jako druhý nejvyšší ve firmě, on vlastně mělo stejné ovládání jako Shift, jenomže jinou fyziku. A druhý nejvyšší ve firmě jako hrozně hlásal nechat bejt a tak. A mě to tak moc vadilo, že jsem ho prostě obešel. A začal jsem to řešit jako přímo s INem, který prostě řekl, hele jo, tady máš prostě kodera, který to dělá, řeš to s ním. No a mě to prostě stálo to, že druhý nejvyšší ve firmě mě následní 3 roky nenáviděl. A dejchal mi na krk jako kde mohl. Ale nějak to vzešlo. Jo, jasně, je logický, že když jsem to dělal já, tak mě to bude sedět. Já do dneška tvrdím, že když se to dobře nastaví, tak je to nejlepší ovládání pro simulátor, podotýkám pro simulátor, na gamepadu, co je. Jo, takže za tohle můžu já, co se týče prostě projektů. Jednička vyšla, velký hurá, docela úspěch. Co bylo fantastický na jedničce a o čem teda taky už někdo tady mluvil, tak bylo vlastně to VMD, Word of Mass Development, což bylo to fórum, kam mohli lidi, kteří si to teda zaplatili, což eliminovalo naprostý troly a takové věci, což je taky super. A bylo to strašně příjemný nejen v tom, že jsme dostávali feedback, což je docela dvousečná zbraň, což ohledně zrovna toho ovládání na gamepadu jako fakt můžu potvrdit, protože ty feedbacky toho byly neskutečný tuny, protože na tohle má názor úplně každý a úplně každý chce, aby to šlo podle něho. Takže toho bylo fakt jako hrozně moc a bylo to strašný peklo.
Proto teda nakonec ve výsledku je taky jako v nastavení toho gamepadu těch hodnot relativně hodně, který jako člověk může nastavit, aby si to lidi mohli nastavit podle svýho. Uvnitř neodkrytých těch hodnot je ještě daleko, daleko víc. No a pak je to teda úžasný, protože si myslím, že většina vývojářů prostě má rádo, že někdo pochválí a jsou trochu prostě narcisové a teda my starší generace jsme měli za vzor, že jo, třeba Johna Romera, který teda chtěl být vlastně ta roková hvězda game developmentu. Takže bylo strašně fajn, strašně příjemný, když ti lidi jako jenom dávali i lajky na to prostě, když tam člověk dal, co udělal druhý den. A ty čísla těch lidí bylo jako spousta, což je krásný. Takže tohle bylo VMD, no. Když tohle vyšlo, tak se začalo rovnou dělat na dvojice. To byla pro mě taková jako úplně práce, jak ve fabrice. Převážně hold jenom ty auta. Na co jsem hrdej, takže vlastně jedno z aut, co je na obalu dvojky, tam jsou tři, tam je McLaren, nějaký Ferrari a rallycrossová Honda. Tak ta rallycrossová Honda, to je můj model, na to jsem prostě hrdej. A na co jsem hrdej ze strany, ne ani tak třeba toho, jak to vypadá, ale toho, co se dá prostě stihnout a zvládnout. Tak byly vlastně plakáty, ve hře jsou k těm jednotlivým závodům plakáty. Je jich tam asi stovka? Něco z toho, nějaký procento, teda vznikalo tak opět díky tomu VMD, který ještě furt fungovalo, kdy jsme vyhlásili soutěž, hele lidi, pojďte, tady máte téma, pojďte dělat plakáty. Ale snad asi 60 z nich jsem jako udělal já a vznikalo to stylem jako dva plakáty za den. A vznikalo to stylem jako, že tady máš závod a to je celý. Takže do hry, tam si udělat screenshoty, ze kterých pak jakože fotky, udělat si úpravy na tom, aby to vypadalo jako fotky, vymyslet nějaký design toho plakátu a udělat ten plakát. A jako udělat jich prostě nějakých 60, aby každý byl jiný. Tímhle tempem, tak to jako, to byl mazec. A tím se teda dostávám k tomu, co taky zmiňovali už někteří, že je fakt, že v tomhle jako oboru se dá docela slušně vyhořet. Jo, že dostanete se do stavu, kdy fakt jako už pak člověk jede furt to samý a prostě pomaličku upadá. Po dvojce Project Cars přišel Ian s tím, že teda sehnal zase něco mimo vlastně sérii Project Cars, něco, co jako budeme dělat pro někoho. Tuším, jestli pro Maileru, nebo pro nějakou ruskou prostě tady tu velkou firmu. Jsme začali dělat na World of Speed, což teda už podle názvu je celkem jasný, že se zhlídli ve World of Tanks a World of Warships a tak a chtěli udělat nějakou free-to-playovku na auta. Tam to zase teda po nějaké době vlastně jsem se dostal k něčemu kreativnímu. Ty auta měly vizuální tuning, dělali se bodykity a samozřejmě, aby se ušetřili peníze za licence, tak to měly být originální bodykity, naše bodykity. Navíc vlastně v rámci projektů se dělali převážně závodní auta, což já mám rád. Ale zcela upřímně daleko jako blížší je mi taková ta tuning scéna, úplně nejbližší drift scéna. Takže to, že jsem mohl dělat vlastně tuningový bodykity, byla velká radost. Ta hra úplně nedopadla. Těch důvodů asi taky bylo moc. Za první teda spolupráce s ruským studiem si myslím, že byla asi chvílema zajímavá, co se týče jako vedení, že to asi taky neměli jednoduchý. A je fakt, že naprosto upřímně si řekněme, že si myslím, že veškerý pokusy Slight Limit o arkádový závodění vlastně nedopadly dobře. Protože Project Cars 3 potom sice vlastně jsou arkáda, ale jako nebylo to tak myšlený. Kdyby bývali byli World of Speed, měli fyziku Project Cars 3, tak si myslím, že by to býval byl neuvěřitelný úspěch, bylo by to fantastický, byly by to fakt další World of Tanks
A my bychom na to možná dělali do dneška. Bohužel tohle se nestalo, protože dokud to jezdilo víceméně jako projekty, akorát s nějakýma asistentama, tak to bylo fajn docela. Čím víc se to kluci snažili udělat arkádový, tím víc to bylo jako nehratelný a nezábavný a ta metagame okolo toho, to taky jako upřímně jsme vlastně nikdy jako neměli game designery ve Slightly Mad. Jo, jako samozřejmě, že tam byl člověk toho titulu, ale takže prostě Vrtovský nedopadlo. Načež přišel, myslím si, že snad hned po World of Speed přišel a jen s dalším projektem, že jako sehnal někoho, kdo nás zaplatí. A to byla firma Wingracers, kteří měli licenci od Red Bullu a dělají něco pro Red Bull. No a přišel s projektem Red Bull Air Race. Což pro mě bylo hrozně vtipný, protože já jsem se tím vrátil zpátky o těch, já nevím, 10 let do té doby, kdy vlastně jsem dělal ten outsourcing, kde jsem dělal pro Sony Home Red Bull Air Race. Takže to bylo super, mimo jiné v tom, že tohle se ve firmě vědělo. Takže jsem sice neměl oficiálně titul Lead Vehicle Artist, ale jako jo, byl jsem ten, kdo určoval standardy, jak ty letadla budou vypadat a prostě vymýšleli jsme se Solim různě, jak udělat, aby vrtule byla pěkná a takovýhle věci, že jo, s koderem. Takže to mě bavilo. Letadílka, jo, juchu, byla to vlastně změna, ale byla to další moje úchylka. Dokonce jsem si po dlouhé době udělal nějaký textury, protože já teda vlastně od toho Vietcongu vždycky, kromě toho, když jsem dělal outsourcing, tam jsem většinou dělal teda celý modely i s texturama, tak vlastně jenom modeluju. Vždycky mám texturáře. I vlastně celý Slightly Mad je takhle třeba bylo postavený. Že vlastně na auta byli modeláři a texturáři. Takže jsem si na tady tom Red Bull Air Race udělal po dlouhé době nějaký textury. Po krátké exkurzi k letadílkům se Slightly Mad teda vrátilo zase k autům. S tím, že pokud si to dobře pamatuju, se snad nějakou dobu překrývali, možná ještě i s dokončováním těch letadílek, nevím, projekty trojky a vlastně rychle a zběsilé Fast and Furious Crossroads, na kterých jsme taky dělali. Ta hra bohužel ve výsledku jako hrozně propadla. Což je, já si myslím, že strašná škoda. Ono, většina lidí říká, že je to špatná hra, což já teda asi souhlasím. Ale vlastně je to hrozně dobrý rychle a zběsile. Ono jako hra to není dobrý za první, protože, jak už jsem zmiňoval, Slightly Mad a arkádový závodění prostě neumí to udělat, takže se to neovládalo dobře. A druhá věc je, že tohle prostě už nebyl simulátor, tohle byla hra, která opět vyžadovala mít nějaký opravdu game design, což prostě ve Slightly Mad byl problém. Zcela upřímně, jako kdo vymyslel, že se vydá hra na téma rychle a zběsile a ani v multiplayeru nebude obyčejný závodění. Prostě jo, point to point race, být jenom drag racing. To přece jako teď na tom ta série jako vznikla. Bohužel tam nic takového nebylo, multiplayer byl překombinovaný nesmysl, který nebyl nijak zábavný na hraní. A hlavně vůbec na to, aby se multiplayerová hra spustila, tak se muselo do hry připojit tuším 9 lidí, nebo možná 6, jako i to je strašný. Jo. Budu čekat, až se mi někam prostě napojí 6 lidí, když prostě na jakýkoliv závod stačí 2. To je prostě, to byl strašný fail, strašný nesmysl. A je to hrozná škoda. Ten multiplayer, že byl takhle debilní, je ještě větší škoda o to, že vlastně v rychle a zběsile je docela dost aut, který byly udělaný jenom pro multiplayer. A mimochodem jsou to teda vlastně auta z těch původních rychle a zběsile. Supra,
Mitsubishi Eclipse a tyhle ty vlastně nejslavnější auta ze začátku série. Zase mě to strašně bavilo z toho pohledu, jak jsem tady říkal, nějaký ten narcisismus dělat prostě na autech z filmové série, kterou já sám jsem dlouho měl rád, poslední díly už teda, tam už to trochu skřípe. Ale tak, jak říkám, nebyla to dobrá hra, bylo to výborný, rychle a zběsile. Pokud jste viděli 9, 10 filmy, tak co se týče prostě příběhu, scénáře, tak rychle a zběsile. Crossroads je naprosto v pohodě zapadá do té série. Není tam nic divného. Jo. Vlastně z koulí, která se kutálí městem, nepřišel nikdo ze scénáristů filmu Rychle a zběsile. Tadlenk ta věc je použitá poprvní v Crossroads. No a zároveň s tím teda přišly projekty trojky, kdy opět z pohledu grafiky a takhle, tam se nic nezměnilo, že jo. Ale kdo teda zná projekty a hejbe se trošku v těch simulátorech nebo vůbec závodních hrách, tak ví, že tam se bohužel změnilo směřování celé hry. Hodně se v diskuzích píše o tom, že za to můžou Codemasters a že za to může EA, který vlastně v té době Slightly Mad koupilo. Není tomu tak. Může za to převážně asi Bandai Namco. Plus asi teda pár lidí ve vedení Slightly Mad. Byly prostě i nějaký hlasování ve firmě a všechno. Vlastně nikdo z vývojářů, jako opravdu lidí, kteří na tom dělali, nechtěl, aby se to jmenovalo Project Cars 3. Všichni chtěli, aby to bylo něco tak, jak Forza má Horizon, že jo. Vlastně nějaký, nevím, Project Cars Shift, že jo, nebo něco takového. No bohužel rozhodnutí padlo, jaký padlo. Hra dopadla, jak dopadla. Já si upřímně myslím, že kdyby se to jmenovalo jinak, tak se ta hra daleko líp prodala. Daleko líp prostě byla přijata, asi i v recenzích by dopadla prostě jinak. Jo. Protože ta hra jako taková není špatná. Ty auta nejezdí špatně. Vypadat to furt vypadá hezky, sice jako ano, jsou komentáře, že to vypadá jak hra na mobily a blablabla, ale to je daný bohužel převážně UIčkem, který fakt vypadá jak teda hra na mobily. A fakt je, že vlastně UI designer, který to dělal, tak přišel do Slightly Mad z mobilních her. A ten trend, ale jako to, nechci to svádět na toho designera, jako to zadání asi bylo takový, že jako chtěli, aby to bylo prostě barevný a přístupný všem a ono to prostě ve výsledku nebylo pro nikoho. Bohužel. Dodělalo se to, vydalo se to, fakt není co k tomuhle říct a přišla teda práce na dalším projektu, asi si myslím, že doufám, že dneska můžu říct, že to měly být projekty 4, které teda už se dělali pro EA zase. Rozhodlo se, že to pojede na vlastním engineu, což z technologického hlediska bylo dobrý rozhodnutí, protože to tak stejně dopadne. Asi, ale z hlediska EA to vlastně asi nebylo úplně dobrý rozhodnutí, protože vlastně on se ten engine začal celý přepisovat, protože grafika projektů prostě jedniček, dvojek, trojek, což byl graficky furt stejný engine vlastně, už by nestačila, už to chtělo napsat, což samozřejmě nějakou dobu trvá. Takže je fakt, že je potřeba přiznat, že to, že nás vlastně nakonec EA zařízli, není úplně divný, protože to nevypadalo asi úplně tak, jak jako oni chtěli nebo by si představovali v té chvíli, kdy to zařízli a asi by to stálo víc času, než si EA představovalo, že do toho chtějí investovat. Fakt je, že kdyby nás to nechali dodělat, tak by to asi bývalo bylo dobrý zase jako technologicky minimálně takovej skok, jako vlastně byly třeba jedničky projekty oproti těm shiftům a tak. Je fakt, že jsem třeba dnes viděl, nebo dnes nedávno viděl,
video Rensportu, což je prostě hra teď teprve vyvíjená. Stavějí to vlastně na Unreal Engineu. A bylo to třeba video o damage technologiích, když se prostě auto rozbije. A Rensport vlastně dnes vyvíjí úplně tu stejnou technologii, kterou my jsme tam předtím dnes už vlastně rokem a půl měli prostě hotovou. Ty auta se nám rozbíjely jako úplně stejně, akorát, že my jsme si ještě teda dali tu práci, že tam nebyly vidět ty chyby, díky kterým já vím, že oni používají tu stejnou technologii. Je to škoda. No. Bývalo by to bylo hezký, no. Vlastně co vlastně na té čtverce teda bylo zase pro mě osobně posun, tak bylo, že tak jak jsem mluvil o tom, že přijde to vyhoření a že jako jo, tak já už jsem teda tohle dobu byl jako docela fakt kvalitně, mě to nebavilo. Musím říct, že přesto, že jako miluju auta furt, tak v tu chvíli už jsem svoji práci nenáviděl. A příchod čtyřek projektů pro mě byl hrozná spása v tom, že kromě modelů aut, který jsem teda dělal dál, ale zase trošku jinak, tím, že se posunuly technologie, tak já jsem vlastně většinu asi času na projektech čtverkách strávil už tím, že jsem psal pluginy do Maxe, nebo ne pluginy, no, skripty v podstatě, tooly pro ten náš automobilový tým. Věci, které prostě dělali to, že dokázali přímo v Maxu zobrazit právě třeba tu damage technologii a šoupátkem ukazovat, jak moc je auto rozbitý a weathering technologie a aby to dělalo věci za nás, aby jsme je nemuseli dělat ručně. Čímž jsem strašně, strašně pookřál, naučil jsem se zase něco nového, v něčem jsem se hrozně posunul, což to je pro mě v téhle práci jako úplně, úplně to nejvíc. A bylo to vlastně hrozně strašně jako od toho začátku, v tom Pterodonu, jedna z věcí, za který jako vděčím Pterodonu, tak vlastně Pterodon mě, myslím si, že nás všechny víceméně celou dobu platil za to, že se učíme, což je super. Nikdy v životě pro vás nikdo nemůže udělat nic víc, než že vás platí za to, že se učíte něco novýho. To je prostě úplně, úplně skvělá věc. No a bohužel takhle jednoho dne, vlastně celkem těsně před Vánocema, zase nastalo takovýto období, že hele, velká porada a EA rozpustilo celý Slightly Mad. Zrušilo úplně celý Slightly Mad s tím, že jo, jasně, vždycky vám každá firma na konci řekne, když má jako víc studií, když je to vydavatel, že můžete přejít do jiných studií a takhle. No bohužel v rámci EA to víceméně ve 100% případů znamená se taky stěhovat. Což, hele jo, asi pro mladý kluky dobrý, ale pokud jako člověk má nějaký zázemí, nedej bože, prostě barák, rodinu, něco, tak prostě tohle nehrozí. Takže to znamenalo konec. No a nastalo zase období hledání, kam a jak se vrtnout. V tuhle chvíli se teda skýtala mimo jiné možnost podívat se do in-game, na Crimebosse. Bohužel, pro mě bohu dík. Ian Bell sice založil celkem záhy Straight Four Studios, což je vlastně pohrobek Slightly Mad. A já jsem se mu vtipně asi 3 měsíce nemohl dovolat a domailovat a jako vůbec nic. Takže jsem mezi tím řešil nějaký další pohovory až tak. Až to došlo přesně do toho stavu, který já teda nesnáším, když jsem se musel rozhodnout, jestli tam nebo tam. Protože Ian se nakonec ozval.
Ale už jsem v té době měl teda nabídku někde jinde a pro mě zajímavější nabídku právě v tom, že sice ne tak zajímavý projekty asi, protože to byl teda vlastně můj přechod k mobilním hrám. Já jsem jeden z těch, kteří vždycky brali mobilní hry jako něco jako takovej trošičku odpad, něco jako moc to nehraju. Hraju prostě maximálně nějaký ty Match 3. No, ale dělal jsem pohovor pro firmu Hutch, která vlastně dělá jenom automobilové záležitosti pro mobily. A vtipný bylo, že mi řekli, hele, to je dobrý, že hraješ jenom Match 3, protože ten projekt, který budeš dělat, jako je vlastně Match 3, i když jsou to auta. No a takhle jsem začal dělat na projektu, který už vyšel, takže ho můžu jmenovat. Jmenuje se Forza Customs. Máme licenci jako od Forzy, spolupracujeme s Turn 10, nebo spolupracujeme, děláme to částečně, já nevím, jestli se dá říct, že pro ně, ale vycházíme z modelů z Forzy, díky čemu vím, jak strašný jsou ve skutečnosti jako base modely ve Forze. To je děsná hrůza. Dělám něco, co se jmenuje outsource manager lomeno car designer. Ve skutečnosti to manager je tam jako úplně ne. Nemá to s managementem nic společného. Nedojednávám ceny s outsourcing studiama, nehledám nový outsourcing studiama. Dělám vlastně něco, co se jinde jmenuje třeba principal artist. Protože dělám vlastně designy na ty auta, co jdou do hry. Nebo ne na ty auta, protože vlastně jsou to reální auta, ale řeší se tuning těch aut, vizuální tuning těch aut. Takže vlastně designuju bodykity a jelikož teda řešíme i mechanický tuning, jakože podvozky a takovýhle věci. Takže tyhle ty věci. Bodykity, interiéry, podvozky, něco, co mě strašně baví. Je to po vlastně hrozně moc letech strašně kreativní, protože práce ve Slightlimit byla jako super, co se týče skillu. Člověk mohl neskutečně předvádět, jako co fakt jako dokáže udělat, co se jako techniky, co se týče technologicky zvlášť, protože vlastně já jsem byl ve výsledku specialista právě na modelování jenom z fotek. Když byly věci, ke kterým právě nebyl CAD, nebyly blueprinty, nebylo nic. Vlastně třeba do projektu trojky, tak tam je Lotus Evija, což je předposlední elektromobil od Lotusu. A začal se modelovat ve chvíli, kdy k dispozici nebylo nic jiného, než asi 16 high-res fotek někde na netu a asi 4 videa. Nic jiného neexistovalo. A podle toho já jsem to auto prostě modeloval a když bylo celý hotový, tak konečně přišel CAD z Lotusu. A když se vzal ten model a prostě přiložil se přes ten CAD, tak seděl s přesností plus minus centimetr. Což jako ten hrdej. No, ale vlastně kreativní ta práce není vůbec, jo. Za to jsem teda byl zase vděčný za ty plakáty, to bylo kreativní, i když zase kreativita jako jak na běžícím páse. A teď teda dělám tady tohle to. Je to zábavný v té kreativní části, bohužel součástí té práce je teda taky to, že já právě nedělám finální modely dneska. Dělám modely na hrubo, což vlastně znamená naopak velmi najemno. Subdivisiony a takovýhle věci, prostě neřeším polycounty, řeším, jak to vypadá. A tohle s mnohdy 50 až 70 stránkovým dokumentem odchází někam do nějakých prostě asijských zemí, kde to teda zpracovávají. A to přijde zpět a to se zase kontroluje, což tohle to je ta mý zábavná a vtipná část celé tady téhleté práce. Chtěl jsem se nějakým způsobem dostat k tomu, jak je vlastně důležitý v tomhle oboru jít si zatím dělat to, co člověka fakt jako baví. Jo.
Ne, nemyslím tím obecně jenom, že jako když chci být grafik, takže chci být grafik, ale dělat to, co vás fakt baví, aby vás to naplňovalo a aby ty výsledky stály za to. Já bych prostě, nevím, jako jo, dobře, asi bych mohl dělat ve Warhorse, ale velmi, velmi specifický věci. Protože to prostě není moje. A hlavně vám to pomůže i z opačné strany. Když máte něco, co vás strašně baví a věnujete se tomu a chcete to dostat vlastně tady jako do tohohle oboru, prodat to v rámci toho oboru, tak je to něco navíc, tak jak jako když jdete k přijímačkám a máte nějaký koníček, který se vztahuje k té škole. Já kdybych neměl vlastně auta ve výsledku jako koníček, který teda od určité doby mě začal provázet celým životem, nejenom ve 3D, nejenom modílky, ale strávil jsem prostě nějaký čas na závodní trati jako fotograf. Pokoušel jsem se chvilku driftovat, neříkám, že s velkým úspěchem, protože prostě to chce trénink a ty ruce zase tak šikovný nemám, ale vlastně díky tomuhle tomu jsem získal strašně moc znalostí obecně z autosportu a obecně automobilové techniky a takhle. A vlastně třeba poslední job jsem získal víceméně převážně díky tomuhle. Jakože ano, jsem grafik, ano, znám softy, které potřebujou, ale hlavně, když se podívám na auto, tak vím prostě, co je tam špatně technicky, jsem schopný postavit auto podle prostě zadání a takhle. A myslím si, že to platí pro všechny. To je to samé pro ty charakteráře, prostě jsou lidi, kteří hold mají rádi lidi. To my hard surface lidi moc nemusíme. Tak já ti děkuju moc, že jsi udělal čas a že jsi povyprávěl o své kariéře. Rádo se stalo, bylo to fajn.